Ahojte všichni, vítám vás u dnešního videa, kde se řekneme pár informací k parkouru, který je součástí rovnických jezdeckých her. Bude se konat 16. srpna jak pro Star Rider hráče, tak i pro ty bez Star Rideru. Pro ne-Star Ridery bude o 19.30 sraz ve Forpintě na šampionátu. Zajdete si ve skupince tento závod na pláži. Sice to moc parkour nepřipomíná, takže to berte spíše jako takový druhý cross. Body budu udávat podle umístění. Pro Star Rider hráče bude sraz u jezdecké haly v sekci bez překážek od 20.00. Zde se postavíte do řady, vyberu vás do skupiny podle úrovně a zajdete si jednu z mnou vybraných závodů. Zajímavostí tohoto závodu je, že nebudete moci jet rychleji než cvalem. Takže si nacvičte skoky v tomto chodu. Body budu opět udávat podle umístění. Diváci a závodníci, kteří zrovna nesoutěží, mohou být po kraji haly tak, aby nepřekáželi závodníkům. Celkové vyhlášení vítězů proběhne 17. srpna od 20.00 v hale. Bylo by tedy dobré, aby přišel celý váš tým. Nestálé dr týmy přijedou do Mulenské jízdárny 19.30. Prvních pět týmů bude zveřejněno i na YouTube spolu s body a jmény. Jejich fotky také budou na Instagramu a Facebooku. Přeji vám hodně štěstí a uvidíme se na místě.